Strach z lásky. Největší brzdou lidských bytostí na jejich cestě za světlem je strach z lásky. Strach ze záře lásky vlastního světla. Každá bytost na zemi je spirituální. A proto dříve či později u každého dochází k možnosti překročení vlastního stínu, opuštění dosavadního způsobu myšlení a odevzdání se proudu vibrací z druhé strany závoje. Do energie jednoty a skutečné lásky. Avšak tento krok je pro mnohé možná tím úplně nejtěžším na jejich spirituální cestě. Znamená otevřít se novému způsobu lásky, přestat milovat lidským způsobem a svou lásku přetvořit na multidimenzionální. To staré a uměle udržované se pak rozpadá a vyniká čistota srdce, která staví most pro vibrace nové doby. Pak láska prochází srdci lidí na té nejniternější úrovni a vždy kolem sebe má pole silné energie, které k sobě dualitu již nikdy nevpustí. Tak silná láska je těch, kteří mají odvahu překročit svá vlastní omezení a stát se lidmi srdce. Lidmi se září vlastní lásky tak silné, že se jí dualita vyhýbá. Lidmi bez vlastního dobrovolného omezení. Přichází čas své nitro zeširoka otevřít. Tento channeling od Kryona přijala Markéta Seliniana pro www.země-andělů.cz. Obrázek je od malířky Brigitte Devaya.